Čau. Dneska si probereme reakci na reakci. Lépe probereme si komunity a probereme si všechno. Nebudu sem kastrkat žádný záběry na nikoho. Nebudu točit reakci na reakci, reakce v reakci. Ale jde mě o jednu věc. Hele, už jsem viděl streamery, kteří mají toxickou komunitu. Hodně toxickou komunitu. Už jsem dokonce viděl streamery, kteří rozdávají ban za dono. Bacha, koukat pořád doprava doleva, doprava doleva bratři! Neruš mi do Ten su... krtko! Mě už absolutně vyrušil ten kusek jeden, Kdy, uh, jak se jmenuje, je tady v chatu a já mu dávám ban normálně. takovej kok! Jsem viděl spoustu různých streamerů, ale jednu věc má spousta streamerů společnou a to je, že jsou neskutečně urážliví. A mají neskutečně toxické fanoušky. OK, natočil jsem video z reakcí na Opatovo studio. Člověk by řekl, hele, podle spousty lidí to není toxický, já si myslím, že toxický to není, bylo to krapet salty, v pořádku za jednu věc se každopádně z toho videa musím omluvit. A to je, že jsem řekl, že procesor, který opat má, je poněkud bottleneck pro tu grafiku. Spletl jsem si jedice, teď může tu na meku, prostě jsem se jenom spletl. Jo? Takže dobrý, tady soráč. Jinak se zároveň s tím musím opatovi omluvit, že když o něm mluvím, tak nevystavuju červený kobereček, neházím kolem sebe třpitky a neprdím duhu. Tak se pojďme podívat na opátkovo studíko, to bude skvělý, pojďme mu to celý pochválit. Tak to fungovat nebude. Tak fakt ne. Jo? Berme to tak lenc. Vyjádřil jsem se k jeho studiu, vyjádřil jsem se k jeho chabé slovní zásobě. A dostal jsem za to strašnou bídu. Opat. První, co se hrozně divil, že jsem zvládl se svým stříhačem odstranit šum z jeho videa. To můj stříhač neumí. Opatet doslova můj stříhač. Tobě psal jako prvnímu, že pro tebe chce stříhat videa. A podle jeho slov, mohl bych ho citovat, nikdy nezažil takový ghostnutí. Jo, potkávám streamery, kteří mají stříhače, kteří neumí dělat s green screenem. Potkávám streamery, kteří mají stříhače, kteří neumí ani základní produkci zvuku. A když už vidíš u někoho si barvy výrazný obraz, tak řekneš, no, to no, je nějaký výsměch. Doslova ano. To, že tvůj stří neví, co je to postprodukce a práce s barvama, neznamená, že to je u někoho špatně. Aby jsme se dostali k meritu věci. Já jsem to video nenatočil proto, abych hejtil opata. Ani tohle, ani to předtím. Opat říkal, že mu mám napsat na maila, abych mu poradil jak na to. Takže Vsuvka, můj stříháč, ti to poslal na tvůj business email. Každopádně platí to, že když budeš potřeba poradit nebo chtít poradit, nebo tě bude něco zajímat ohledně techniky ve studiu, jak to udělat a tak dále. V pohodě napiš email nebo třeba na Instagram. Opat řekl, že bydlí v dětském pokojičku, ale že předtím dva roky bydlel sám. V pořádku, máš dětský pokojiček, to je OK na kluka tvýho věku. Taky bych tak tomu říkal. Třeba kdyby to byl Manscape, řádírna, cokoliv, dobrý, OK. Ať už Netflix, řádírna nebo manscape, prostě jako dospělácký pojem, ale je to dětský pokojíček, úžasný. Co jsem já chtěl tím videem říct, že by se dalo změnit leco v tom studiu. Třeba si koupit Elgato Facecam Pro. Budeš mít mnohem zajímavější, mnohem příjemnější obraz s manuálním nastavením. A teď přemýšlím, jako jestli by to vůbec bylo k něčemu, to manuální nastavení. Jo, nebudu kecitovat citovat v celém videu, ale hodně krát si řekl, já prostě nevím, jak na to, ale ok, ono se stačí trošičku zajímat, podívat se, přečíst si, podívat se na nějaký tutoriál na YouTube, nemusíš ani umět číst, jo? že v pohodě. Moje doporučení teda je lepší obraz, Elgato Facecam Pro. 7500 korun v akci i 6500 korun. Je to fantastická 4K 60 FPS kamera, USBčková, která už má bokek to rozostření pozadí, která má manuální nastavení a podobně a ne, není potřeba, aby měl každý strašně drahý a nadupaný studio. Já mám strašně drahý a nadupaný studio proto, že mě práce s těma fotoaparátama a s těma kamerama živí, jako v mým vlastním soukromém podnikání, ne ve streamingu. Ale přišla jedna věc a tou věcí je extrémní reakce opatovy komunity. Jaký streamer, taková komunita. Hele, to, že mě do četu a do komentářů naběhne kopa dětí, kteří mě přejou, abych se odžil, Abych odžil z rakovinou, abych, aby mě odžili rodiče na rakovinu. To bylo jako trošku extrém, to už je jako hodně vydlabaná ty kev. Pak jsou tam komentáře typu, tady někdo opatový závidí. Asi příjmy a tak ne. Evidentně to je level vydlabaná dyně, a.k.a. účetní na dálku. Nemám opatový co závidět. Nemám, proč bych mu to záviděl. Já mu to přeju, ať si vydělává tím, co ho baví. To je absolutně v pořádku. Za mě nejlepší možná cesta. Že bych opatovi záviděl přími, hle, v 17 letech jsem si za svý peníze koupil svůj byt. Teď už jich mám několik, mám barák v Austrálii. Určitě mu závidím příjmy. Ne, nezávidím mu vůbec nic. A potom, naopak no mu to přeju. Fakt mu to přeju. Doslova bychom jsme nepřeju mu to. Nikdy jsem nikomu nic nezáviděl. A pokud něco, tak je to spíš motivace pro mě třeba, abych já se zlepšil, abych se ze stovky lidí dostal třeba na 200, 300 lidí online. Vy z nechci, abych právě proto, abych zvládal interagovat s tím chatem. Další argument. Nic si nedokázal, nikoho nezajímáš. Jo, tak jasně. V horní stovce nejlepších českých Twitch kanálů. Nikoho nezajímám a nic jsem nedokázal. Za dva roky na Twitchi. To je v pohodě, jasně. Hele, tohle je poměrně tuhá doba na diváctvo, trošku to opadá s tím Twitchem a tak dále, ale jasně nikoho nezajímám. Velmi, velmi relevantní argument. A pak už přichází jedna troska za druhou a to jsou úplný uh, intelektuální bubliny. Tam je prostě jako tady je jenom bublina a poslední dvě mozkové buňky se hádají o to, která bude merkat kterým vokem. Tak tam přichází stav, kdy plešaté dětku jaký používáš šampon, plešatý dětku, ty pleško vyhrabaná, ty plešatej sk... ty plešatej starej seš za zase boomer a tak to jede. To fakt opatová komunita není schopná vybagrovat nic lepšího než narážku na věk a narážku na to, že si holím hlavu? Kdybych byl doopravdy plešatý, a já bych byl rád doopravdy plešatý, nemusel bych se holit tak často, ale v pohodě. Dobrý, opaté, dívej se. Pokud budeš chtít poradit, úplně v pohodě mi napiš. Nikomu z opatových fans nepřeju nic špatného, ale rozdíl mezi mnou a opatem je dost rapidní. Není v příjmech. Rozdíl mezi mojí a jeho komunitou je ten, že moje komunita, když natočím reakci na opata, se nesebere a nejde opatovi pod video psát, jaký je degen. Jak říkám, jaký streamer taková komunita. Takže v pohodě. I přesto všechno nejsem opatův hater. Já nemám důvod to nesnášet. Já jsem mu skritizoval studio. To, že si z toho on i jeho komunita vzali víceméně kulový a ještě si to vyložili špatně, jako ty si nám šách na naší hvězdu a teď zažiješ hněv nezletilých. Bohudík, ne všichni fans od Opata jsou takový. Za to obrovský děkuji těm, co jsou normální, co přijali normálně názor, řekli OK, byl si trochu salty, ano, uznávám, byl jsem trošku salty. A jde se dál, jede se dál. Opravdu moje komunita, za to dám ruku do ohně, by to neudělala, i kdyby mě někdo hejtil. A mimochodem, opaté, rozdíl mezi hejtem a tím, že tě někdo skritizuje, není v tom, že, jak jsi řekl, já beru cizí názor do té doby, dokud mě respektuje. A nemám jiný názor na jiný lidi, protože bych je nerespektoval. Není svět černobílej, není buď to seš s náma nebo proti nám. Nic takového neexistuje. To, že tě někdo skritizuje, jenom skritizuje, to znamená, že ti něco vytkne, tak je dobrý se nad tím zamyslet, ne kvůli tomu začít se svojí komunitou vyvádět takovejhle cirkus. A jestli mi řekneš, že za svoji komunitu nemůžeš, za to, co dělají, tak můžeš. Je to tvoje komunita. Já fakt nechci být nějak nenávistný. 99% komentářů nedostalo na YouTube odpověď. Taky proč bych se namáhal každému komentovat něco, že jo? Když nakonec je to jenom soubor intelektuálně hodně málo náročných vyšplechtů přišlo mi to docela komický, že to fakt vypadalo tak, že ty si šáhl na naši hvězdičku, to nemůžeš narušovat naši bublinku. Nesmíš, musíš jenom souhlasit, jinak nesmíš nic. Není svět takovej, že tě pochválím, ať si myslím, co si myslím a budeme kámoši. Já tě můžu nemidrát, já tě můžu nepochválit a přesto všechno se můžeme bavit úplně normálně. Zbytek je mě úplně šumák. To, jaký mám výraz, neovlivním. To, jaký mám věk, neovlivním. To, jaký mám názory, dokážu ovlivnit. A upřímně ten názor u mě zůstává furt stejný. Tvý studio opaté garbage. A šlo by to velmi lehko a velmi levně a velmi rychle předělat. Na fakt topovku a pecku. A myslím si, že investice 15 000 korun by tomu svinsky prospěla. Streamer nemusí mít drahý studio, ale streamer by měl mít svý studio jako svoji vizitku. Jo? mý studio je moje pracovní vizitka. Jediný, co je tady navíc kvůli streamingu, jsou světla a myslím, že mixák. Mixák bych asi normálně neměl, i když, jako já nedělám moc voiceoveru, takže mixák bych tady neměl. Všechno je to jenom o přístupu. Buď to se můžeme rozčilovat, že jsem si dovolil na tebe reagovat a komunita z toho může dělat strašný cirkus a úplně jako se obracet na ruby, anebo se prostě můžeme normálně bavit a třeba si vzájemně poradit. Měj se krásně. Tvoje komunita taky, jak se má krásně a každému přeju to, co přál on mě v komentářích. Mějte se hezky. Čus, čus, čus. Já ještě bych doplnil jednu věc. Můj vážný výraz je prostě můj vážný výraz. S tím taky nic nenadělám. Nebudu si dělat plastiku jako Joker, abych se ti víc zamlouval. Ahoj.